Izabela. Pojedu! Jsi nás stresný, hrozné! Nevadí. Super! Tak, a tady, do řady. Jestli jsme připraveni, tak můžeme udělat transfer. Podkotek tam kolem přísky a zpátky, jo? Teď je čas, nemusíš spěchat.
Tak, pojďte tady na židlí. Poslouchejte, co vám říká. Na ně mi nic nedělá, nepomáhá, jenom kňučí. Jeden má ruku a druhý má hlavu. Ten hrn si má ruku. Jo, já si máš ruku.